Takže Kopanina prohrála důležité utkání s Milevskem doma 1-2 a my poprosíme o hodnocení trenéra Jirku Firmánka. Takže my jsme neprohráli nejen důležitý utkání, jsme prohráli utkání podzimu, protože Milevsko bylo soupeř, který byl v přímém kontaktu s náma. My pokud jsme chtěli se udržet s tím spodkem tabulky v kontaktu, tak jsme museli vyhrát. To se nám nepodařilo především díky první půli, která byla z našeho pohledu velmi pasivní. Neplnili jsme, prakticky všichni hráči neplnili to, co jsme si řekli. V druhé půli se to malinko zlepšilo, ale bohužel jsme zase na začátku inkasovali po standardní situaci a pak snížení na 2-1 už nic neřešilo a my jsme neměli sílu na to ten zápas aspoň zremizovat. Čím si vysvětlujete ten první poločas v takhle důležitém zápase, že nejste spokojen s přístupem hráčů? No, to je asi nějakou další analýzu, zatím vysvětlení neznám, protože nerozumím tomu, že tým, který hraje, poslední tým, který hraje s předposledním nebo s předposledním na domácím hřišti, tak takovýhle výkon je z mýho pohledu nepochopitelný. Bouřka v kabině potom o poločase asi udělala svý, ale asi málo. No. Takže teďka každý hráč si musí sáhnout do svědomí, jestli udělal všechno pro tohle utkání, který pro nás byl strašně důležitý. Co znamená výsledek 1-2 pro náš tým? Pro optimisty budou věřit, že získáme 6 bodů v následujících dvou utkáních a realisti musí najít nebo hledat způsob, jak budeme dál pokračovat v soutěži, tak aby to bylo pro Kopanin důstojný.